Kdybyste se divili, kde se momentálně nacházíme, tak ano, je to provizorní Studio 2.0, jelikož jsem se, ano, zase již po druhé tento rok stěhoval. Je tomu tak. Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper, se to tady vítám u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na tento nový monitor BenQ Mobius EX3415R. Všechny monitory, které jsem doteďka používal, tak byly vždycky 16:9. Tento monitor BenQ Mobius je ovšem 21:9, což znamená, že máme mnohem více prostoru do šířky. Jedná se totiž o rozlišení monitorů 3440x1440, což je jako kdybyste vzali QHDčko a ještě k tomu přidali pruh pixelů takhle na stranu. Díky tomu například v Eurotruck Simulatoru 2 můžeme vidět toho prostoru opravdu o hodně víc. Takže ať už co se týká zrcátek, nebo co se týká prostě prostoru do okolí, tak tam toho vidíme opravdu hodně. Stejně tak tento širokoúhlý monitor oceníte určitě ve různých závodních hrách, na což také tento monitor právě cílí. Protože díky jemu zakřivení 1900R, tak vás ten monitor pohltí ještě mnohem víc do hry, což jako je znát opravdu hodně. Kromě toho má tento monitor frekvenci 144 Hz, odezvu 1 milisekundu, navíc podporuje technologii AMD FreeSync Premium a ještě k tomu je to IPS monitor, který má pokrytí 98% DCI-P3. Navíc díky tomu, že to je IPS, tak máme velice dobré i pozorovací úhly, konkrétně je to 178 stupňů zleva, zprava, ze zhora, ze spoda, takže opravdu i když se na to podívá takhle ze strany, tak všechno vidím krásně čistě. Dále tento monitor disponuje také HDR-kem a navíc obsahuje také technologii HDRi, která vám celkově přizpůsobí obraz HDR-ka podle okolního světla, což se taky určitě hodí. Jak jste se možná sami všimli, tak ve spodní části tohohle z toho monitoru tak se nachází také reproduktor, je to 2.1 reproduktor a určitě se hodí mít prostě na monitoru takhle reproduktor, který můžeme využívat ať už při hraní, poslechu hudby nebo samozřejmě u čehokoliv dalšího. Kdybychom navíc chtěli, tak tadyhle ten monitor má navíc na sobě jacka, přes který můžeme připojit externí reproduktory. Co se týká různých dalších konektorů, tak zde máme samozřejmě dvakrát HDMI a potom také DisplayPort, přes který mám teďka počítač připojený. No a kdybychom chtěli, tak tenhle ten monitor navíc můžeme využívat i jako USB hub, protože obsahuje USB 3.0 Bčkový, který připojíme přímo do počítače a potom tam máme dvě další USB, který můžeme využívat, připojit si tam třeba klávesnici, myš, abychom nemuseli tahat kabely, klávesnice a myši nebo čehokoliv dalšího až do počítače. Možná vidíte, čím tady asi tak mávám celou dobu a ano, v ruce držím ovladač, protože tenhle ten monitor má k sobě i tenhle ten ovladač, což musím říct, že se peckově hodí. Můžeme si tady samozřejmě zapínat, vypínat monitor, přepínat jednotlivý vstupy a přepínat taky herní režimy, protože tady máme různý nastavení, takže si můžeme vybírat různý herní režimy, měnit podle potřeby barvy, případně přednastavení právě tu technologii HDRi, o který jsem mluvil. No a samozřejmě můžeme taky zesilovat, zeslabovat zvuky, což se může taky samozřejmě hodit, když si prostě chcete natáhnout někam dozadu na křeslo, nechce se vám natahovat k tomu, tak prostě použijete ovladač a je to. Věc, co se mi na tomhle monitoru hrozně líbí, tak co se týká streamování anebo případně jakýchkoliv dalších aktivit, na který se to samozřejmě může použít. Tenhle ten monitor umožňuje totiž rozdělit svoji pracovní plochu buď to na dvě poloviny, s tím, že jednu polovinu prostě připojíte do jednoho počítače, druhou polovinu do druhého počítače nebo například notebooku a můžete velice efektivně takhle pracovat a využívat obě zařízení na jednom monitoru. A pokud by vám tadyhle to nastavení nevyhovovalo a chtěli byste například to používat na streamování, kde se většinou spíš ocení právě 16:9 poměr stran klasický, tak vy si můžete dokonce tenhle ten monitor rozdělit na 16:9
klasický poměr stran a do toho vám tady zbyde ještě pracovní plocha, do které můžete přes HDMIčko připojit třeba notebook nebo jakýkoliv další počítač a využívat to právě třeba na Twitch chat, což já používám teďka u streamu a hrozně moc se mi to osvědčilo, protože vždycky je to lepší mít prostě na jednom monitoru a máte ten chat mnohem blíž sebe, než když to máte na nějakém dalším monitoru. To je věc, která se mi na tomto monitoru, musím říct, hrozně líbí. Tím vám totiž vznikne plocha 2540x1440 klasický QRčko a na ten chat nebo ten pruh, co tady máte potom na straně, tak má rozlišení 880x1440, takže na chat úplně krásně použitelný. Musím říct, co se týká hraní třeba Eurotruck simulátoru, na tomhle tom monitoru tak je to naprosto perfektní. Vidíte krásně do stran a když máte například nějaký tahač, který má ještě středové zrcátko, tak tam krásně taky vidíte. Můžete si samozřejmě zorné pole nastavit podle představ, aby vám to přesně vyhovovalo. Já to mám teďka nastavený na 73 stupňů. No a krásně vidíte všechno, co potřebujete. Stejně tak si myslím, že určitě to může být super například v Dirt Rally nebo v jakýkoliv další závodní hře. Třeba ve Forze to musí být taky skvělé. Musím říct, že se mi na tomto monitoru taky hrozně líbí podání celkově barev. A tím pádem se mi na tom opravdu dobře edituju videa, krásně tam všechno vidím i právě díky tomu, jak je to 21:9, tak tam vidím krásně do šířky celou časovou osu a je to super, krásně se na tom pracuje a těším se, jaký všechny další projekty budu právě na tomto monitoru tvořit. Můžete si být jistý, že pokud v následujících dnech dorazíte na streamy, tak já právě budu přesně ten monitor tam používat a určitě tam budu využívat právě tu funkci, kdy na pravý straně budu mít váš chat. Takže se už teďka opravdu nemůžu vymlouvat na to, že jsem nějakou vaší zprávu v chatu neviděl, protože ji vidím hnedka hezky z první ruky po pravý straně přímo na tom stejném monitoru. A to samozřejmě aniž by to jakkoliv zasahovalo do hry, protože je to prostě zvlášť device. Co se mi hlavně líbí, že si můžete právě mezi tím 21:9 a rozdělením těch zařízení jednoduše přepnout, prostě zmáčknu tlačítko tady na rozdělení, potvrdím, zapnu a mám tady krásně rozdělenou plochu 16:9, kde mám teďka ten Adobe Premiere a můžu si tady třeba hodit z druhého počítače nahrávání mikrofonu, abych na to krásně viděl, nebo prostě nahodím hru, změním si teda samozřejmě rozlišení, to bych asi mohl. A můžu krásně v pohodě hrát, tady mám hezky náhled nahrávání zvuku mikrofonu, nebo si tam právě můžu hodit úplně v pohodičce i Twitch chat, takže tady potom vidím krásně váš chat a přitom můžu v pohodičce hrát a nijak to do sebe navzájem zasahuje, což taky hrozně moc ocenuju tuhle tu možnost. Fakt možná jedna jediná věc, která je třeba oproti mýmu předchozímu BenQ monitoru, co mám 16:9, takže když máte 32 palcový monitor, který je 16:9, tak je trošku vyšší. A na to by chvilku trvalo si zvyknout, ale musím se říct, že jsem si na to zvykl docela rychle. A navíc ještě k tomu to má brutální výhodu tu, že já můžu mít kameru jako facecam, kterou mívám nad monitorem trochu níž a přitom toho krásně vidím do šířky, takže mi to takhle ve výsledku fakt i vyhovuje. OK, každopádně, kdyby vás zajímalo víc informací o tomto monitoru, samozřejmě odkaz v popisku videa, tak se na to můžete mrknout a já děkuji moc BenQ i, že tady můžeme si ukázat tenhle ten monitor a potom ho dát samozřejmě používat, protože jsem s tím fakt mega spokojený s tímhle monitorem. Takže pokud hledáte nějaký monitor, ať už na hraní třeba Eurotrucku nebo nějakých závodních her, nebo samozřejmě i třeba streamování, tak tohle může být opravdu dobrá volba. A navíc se musím říct, tak je fakt pecka si na tomhletom monitoru zapnout nějaký film, který je širokouhlej 21:9 a vidíte ho přes tu celou plochu, nemáte nahoře dole černý pruhy, protože ho vidíte prostě přes celou plochu monitoru. OK, každopádně já se s vámi pro dnešní video loučím. Děkuji všem za sledování tohoto videa. Můžete napsat do komentářů, jak se vám tenhle monitor líbí, co na něj říkáte. A samozřejmě hoďte taky like na tohoto video, pokud se vám líbilo. Hoďte si tady taky určitě odběr, pokud nemáte ještě odběr. A samozřejmě taky můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli více různých takhle videí, co se týká hardwareu, jestli vás takováhle forma videí tady zajímala. OK. Každopádně se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se zase u nějakého dalšího videa nebo streamu. Proč to? Ne, ale se vypila baterka, vážně zrovna. Napište taky určitě do komentářů, jestli byste chtěli víc takovýchhle videí, celkově i o hardwareu a tak dále, jestli by vás to zajímalo na tomto kanále. Já se s vámi už ale opravdu loučím, mějte se a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Dobře, loučím se, mějte se a čau.